Fecha bem.
Ja bych chciał na tym dać kurwa. No tak, co jak? Ej, my nie hej, tak się trochę wzało. No po to, że na tarę. Thank you.
Pozice šestky není jenom o tom kupole. To se může říct Ondra. Hoši, je to jednoduché? Hoši, a bude tam někdo doplňovat z střední zálohy toho kupka, co by měl jinak Ondra? Desát. OK, takže začne kdo na šestce. No? Dobře, ale. Výborně, vezmi to.
Výborně, Maty, výborně, chytře, výborně. Dobrý den, jo?
Bystřice, pojď. Yeah.
Vláde. Rozejdej se. Dobrý balón, dobře.